Ačkoliv to vypadá, že sami se zemědělstvím nic nezmůžeme, tak opak je pravdou. Já už jsem začala sama, je to vlastně docela jednoduchý, aby jsme něco zvládli. Musíme podporovat naše zemědělství, naše sedláky, statkáře, eko zemědělství, aby to začalo všecko zase růst a aby jsme my měli co největší sílu.